na první spočinu dnešního večera. A je to takový malý můstek, protože ta cena se rovněž bude týkat počinu. A bude to počin roku. Rada města udělila letošní titul počin roku dvěma pánům, spoluautorům počinu, který jste jistě zaznamenali. Muzikálový počin, tanec, hudba s názvem Kroky po duhovém chodníku, to je dítě autorů Jiřího Zajíčka a Josefa Vondráčka. Protože by jsme měli nějaký společný projekt, napadlo župana ředitele Jiřího Tomáška, že bychom mohli spojit všechny obory do jednoho celku, a já už jsem tu jeho myšlenku vlastně rozvedl potom v té inscenaci, dá se říct. Děkuji pánům místostarostům za předání ocenění. Nepovažujeme to, že by to ocenění samozřejmě bylo pouze naše. My ho bereme, že to je ocenění nás všech, kteří jsme na tom projektu pracovali. A především jsou to žáci, jsou to naši kolegové, kteří nám nesmírně v tom projektu pomohli. Cena starosty města. Tato cena bude náležet panu Karlu Petrovi za dlouholetou aktivní činnost v oblasti ochotnického divadla a panu Miroslavu Němcovi za nespochybnitelný a soustavný osobní přínos v oblasti kulturního života města Ústí nad Orlicí. A tam se přidáváme ke starým loutkářům a s nimi tvoříme výbornou partu. A všichni jsme byli velice zapáleni. A jsme schopni sehrát v měsíci pro malé a natěšené diváky tři loutková představení. V roce 54 dostávám od Lice nějakou nabídku na malou roličku ve hře Jaroslava Haška. Jsem jasně vystudovaný klavirista, že jo? Ale jinak celý život píšu a celý život, když to jde, tak mluvím. Takže když jsme měli sraz s devátou třídou, tak mě učitelka po těch 40 nebo kolika letech říkala, ty jsi dělal divadlo už tenkrát, jste tam něco nacvičovali na chodbě, co jsi vlastně napsal. S lidmi a pro lidi. Takže já jsem tady za celou dobu, co tady žiju, potkal spoustu nádherných, milých, příjemných, fajn lidí, s kterými bylo radost spolupracovat, nebo prostě pro ně tu kulturu dělat. Takové ty moudré knihy říkají, že člověk si sám vytváří svoji realitu a že vlastně třeba vás jsem si přitáhl do svého života. Takže vy jste taková moje velká rodina a bude to znít až teatrálně, ale já opravdu vás mám všechny rád, je mě s váma hezky, že jste taková moje rozšířená rodina.
udělila cena města Ústí nad Orlicí divadelní herečce a režisérce spolku Vicena paní Jarmile Petrové. Za dlouholetý přínos v oblasti kultury města Ústí nad Orlicí, pedagožce základní umělecké školy, hudebnici, zpěvačce a moderátorce paní Ludmile Hrudkové. Za dlouholetý přínos v oblasti kultury města Ústí nad Orlicí panu magistru Alexandru Gregarovi, PhD. Za dlouholetý přínos v oblasti kultury města, zejména v oblasti amatérského divadla. A samozřejmě nesmíme opomenout, dámy a pánové, to, s čím se naše země potýká tam venku. I když to na atmosféře dnešního večera rozhodně vidět není, tak Česká republika je již více než rok sužována covidovou pandemií. A proto si poděkování zaslouží také všichni pracovníci ve zdravotnictví v Ústí nad Orlicí, kteří s nasazením bojovali právě s COVID-19. Asi to mám v genech. Asi maminka byla taková velice, velice zapálená divadelnice. A jinak já jsem spíš jako žákyňka recitovala a hodně měla jsem ráda básničky vždycky. Jestliže někde zbyl ještě nějací muže, nějací mužské vždycky zbyl, a když ne v Čechách, tak se mám jedno zemí. Vypláš, jestli nemám vůbec nějací muže. No pojď, já neváhejte, vstupujte do velké vody. Žorce vypláří, jak však pravidelně, aspoň u vášenských, ano. Za hrdinské činy příplatek a skoním všechno dvojnásob. No a tady jsem se k tomu dostala tak, samozřejmě, že mě to divadlo lákalo pořád, jo, ale tady jsem, když jsem zjistila, že tady je ochotnický soubor, tak jsem si říkala, to bych se docela ráda k ním jako přidala. Hudba je dar, hudba je řeč. Hudba je rozpílením pro vzácné chvíle. Hudba je tím, co duši je vždy milé. Hudba je lékem na všechny naše starosti a chmury. Hudba je dar, přidaný nám z hůry. Divadlo pro mě znamená v podstatě i tenhle ten prostor, kde se teď nalézáme na Forbině, na jevišti Roškotova divadla Ústeckého, to pro mě znamená hodně. Zavíraš brány, aby zloději neukradli ukradené koně. Pojď snost, aby jen tak někdo ti neznásilnil v okříku. Večeva k odvíhat v biskupském chrámu, aby někdo neukradl Konstanci, když už se balonku ukrást nedá. Proto zkrání spravedlnost! Nekřič, já tě slyším. Pozvat paní Jarmilu Petrovou, paní Ludmilu Hrodkovou, pana Alexandra Gregara a za pracovníky ve zdravotnictví převezme poděkování pan doktor Bratislav Dědek. Na tomhletom jevišti
jsem stál poprvé, letos to bude 60 let. Já jsem tady začal v podstatě v tom úplném věku, přestože jsem v té České Třebové hrál a měl tam své soubory, tak jsem začal hrát vlastně v těch 18-19 letech tady. Tady dokonce jsem jezdil na zkoušky s tím, že jsem se nevracel domů, protože bylo pozdě a spal jsem tady na forbině tohoto divadla. Pane doktore, jestli u vás, poprosím o pár slov. Hezký večer. Tahle ta cena je určena pro zdravotníky. Dovolte mi, ale abych vedle zdravotníků ještě vyzdvihl spoluúčast a velkou pomoc všech lidí ostatních, to znamená dobrovolníků, kteří nám pomáhali ve zvládnutí celé té situace, která tady byla, a doufejme, že už nenastane. Počin. Je to kategorie, ve které město vzdává hold svým občanům, kteří žili plodný život a zasloužili se nejenom ve městě, ale často i v širších lokalitách, jak zanedlouho se znáte, protože dovolte mi, abych nyní vám představil držitele ocenění čestný občan města. Čestné občanství města bylo uděleno sochaři přednímu představiteli českého umění na přelomu 19. a 20. století Kvidu Kociánovi. Mnohokrát zde osobnosti, které zde dnes večer byly vyznamenány, se vyznaly z vřelého vztahu k této architektonické budově, k tomuto skvostu architektury, Rožkotově divadle v Ústí nad Orlicí. Letos do dvorany čestných občanů města vstupuje projektant. Architekt, výtvarník, projektant národní kulturní památky tohoto divadla, které má tu čest se po něm jmenovat, Kamil Rožkot. Čestné občanství města bylo uděleno rodáků z Ústí nad Orlicí, zajatému a popravenému v Arku, panu Antonínu Ješkovi a konečně ústeckému lékaři a jednateli Červeného kříže za první světové války, panu doktorovi Františku Barcalovi. Jsem velice ráda a těší mě, že pradědeček Kvído se dostal vlastně mezi významné osobnosti tohoto města, kromě těch, které jste dneska vlastně mohli už sledovat a vidět, a ty, kteří vlastně předcházeli, tak také, že vlastně v té galerii pomyslné vedle svého více známého bratrance, stejného jména, Jaroslava Kociána, se kterým se přátelil a vytvořil i několik děl jeho podoby zem.